Nabízí LG pračky například také funkci parního praní, které je obzvlášť vhodné k redukci alergenů, případně osvěžení prádla, nebo technologie NFC Tegon, která slouží ke spárování pračky s chytrým telefonem. Díky tomu můžete do pračky nahrávat nové programy, pračku ovládat, případně diagnostikovat závadu. Díky široké nabídce modelů a všem zmíněným technologiím je LG již několikátý rok po sobě jedničkou na trhu praní.